Nazdár, holky moje! Zase stojíme na břehu jezermoří pod blištivým sluncem a na modré obloze se honí ptactvo a větry květnové voní a vlny šumí a jsou zde tedy všechny ty víly. Ještě nedávno zdravil jsem je na břehu Libijského moře. Tam na ostrově Atlantidy bájné Kréty a velká matka opět se tam stělesnila ve všech skálách a ve všech horách a ve všech plnách a tada a tada. A zde tedy zdravím tyto živlové víly opět. Které se blíští ve vlnách a šumí a lítají kolem a modrých hlubinách se propadají a házejí své zlatý sluneční vlasy a rozpínají své mocný větvový paže a protahují své střívený delfínový záda jako přede mnou a ohohoho. A tady v hlubokých dálavách kosmu blikají na mě hvězd, jo. A jak už víte, je to všechno jedno pole, jo? Jedno morfogenické pole, kde je duše barda, pásníka, válečníka, bojovníka, řemeslníka, zahradníka, poutníka se roztahuje do té krásy živlů, jo? A protože všechny tyto moře, jezera, větry, nebe, skály, stromy, které kdy tady vnily se a stály, všechny mají tedy duši, neboli informační pole. A tyto pole jsou podobné podstaty. A proto se propojují, a proto jsme unešeni, a proto jsme rozvášněni, a proto jsme inspirováni, jako vždy básníci byli krásné krajině. A dále zdravím odsud z těchto břehů Evropské Atlantidy, že jo, Středoevropské Atlantidy. Ta opravdová Atlantida je tam na Krétě, kde jsem byl celou zimu. A tady na břehu Bodamského jezera stála jedna a stály ostatní a mnohé víly, které mě doprovázely na této velké cestě, zde stály jako poslední, zde stála nejkrásnější a nejmladší z nich. Víla Michalka, která v tradici velké matky krétské, kde dědí všechno nejmladší dcera, předala tuto svou sílu, kterou se naplnila již ve svém vlastním životě, že? Ve svém vlastním dětství, kde to byla Amazonka českého ráje, jako když jí vyšije ornamentem slovanským na krásný šat svatební. Taková to byla živlová dívenka, Amazonka, lítala jak veverka po českých rájích, po skalách a znala potůčky a všechny zákruty a všechny stromy. Ho, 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 tam! A pak se mnou vyjela velkou cestu. Zde, kolem těch alpských jezer na vrchole vystoupila a dál do bájných krajů Atlantidy jižních. Zemí až na Sicílii, na sopky a to dá, to do. No a pak předala, když se pohár její krásy a síly a duše naplnil, pak předala tu energii dál, jak je to v tradici mínojské, své dcerunce Johance, hab garadon, ejtonar, můketon, hab paran a paplne se to dál a dál, jak je to již tradicí, že nejmladší dcera je nejvíce naplněna živelnou krásou přírody matky země, protože je to logické, že ta nejdále ponese ten impuls, jo, živlového naplňování poháru Dionýzova, jo, který potom, když se setkají ty dva póly, jinové a jangové, muž a žena, víla a rytír, zahradník a zahradnice, řemeslník, a jak to chcete, bard a čarodejnice, mágus a zasvěcenkyně velké matky, takže potom splodí společně nejdřív duševní pole, jo? Protože to duševní pole se prolne a potom je z toho opravdu
Argonautská cesta se Zlatým Rounem, kdy já jsem a média v hlubokém vytržení lásky vášně a jedou dál a dál a objevují nové a nové aspekty svých charakterů, že? A svých duší a svých těl. Naplní se ty poháry a potom se spojí, protože země sama chce, dejme tomu, nebo evoluce, nebo energetický vzorce, jak chcete, toužej, mají tu svoji informační rovinu, jo, všechny hmotné substráty tu země, až do těch bozomů a leptomů, ve všem je duše, jakoby. A touží po vývoji, rozvoji, naplnění, dokonalosti a to se potom stane, že jo. Takže vás zdravím všechny holky moje, všechny živly, větry, větrní, jezerní, nebeský, sluneční, lesní, skalnatý, všechny víly v mým těle, všechny buňky, holky moje, které to nasávají a chlentají a vohejbají se a protahujou. Nemůžou se toho nasytit, jo, a potom všechny víly, jak si z toho druhého pólu, toho jinového pólu, ženské a dívčí, krásy, které mě doprovázely a jsou tam stále se mnou. Že ty poles neznají, nepotřebují omezení, překračují omezení času a prostoru. Takže to vám posílám tady z květnového opojení. Dnes, 11. května. Ahohoho, 2018 tedy. A stál jsem tady již 11. května 1981, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 90, 90, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2001, 2, 3 a 3 tady stála potom, poté, co tady stály ty místní víly, že? Stála tady Johanka, ještě tam nebyla, teda Michalka tady stál, ale rhala svůj zlatý vlas do těch hlubin a do těch dálek a lololo. A pak jsem tady zase stál 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2010 a 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 jsem tady stál. Vím, ještě jsem teda byl ještě na Krétě anebo na Klokočce nebo ve Špindlu.